Dobře, jako já už jsem skoro tam, ale byl bych jako fakt rád, kdyby mě nezabili po cestě moby, takže to bych měl opravdu rád, no jasně, že tam stojíte kamarádi, jasně, že tam stojíte. Hele, tebe schodím do lávy, jestli mě budeš srát, jo? Pozor, pozor na mě, podívej na mě, jak kombo. No, seš v řítí, kamarádi. Ah, cipni. Dobře, kamarádi, můžete jakoby... Jo, jo. Tyjo, já mám radost, tohle je fakt skvělý, a jak mám teď získat ty itemy, jako no? Do prkna, tohle mě baví. Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa z Minecraftu a mám menší problém, hlavně kvůli tomu, že toto není náš svět survivalovej a to je z toho důvodu, že jsem si chtěl před týdnem zahrát naší sérii Minecraftovou a prostě natočit další video, protože už velmi dlouho nevyšlo a jak si jsem narazil na menší problém a to, že ani ten modpack, ani ten svět tady vůbec nebyly nainstalovaný. Tak jsem si řekl, že prostě začnu od znova, protože co jiného můžu dělat. Takže dámy a pánové, tohle je prostě nová série, jako já se omlouvám, že začínám v podstatě už po desátý, nebo já nevím po kolikátý. Je to hodně velký číslo. Nicméně tenhle modpack má jako docela slušný množství modů, nevím kolik přesně to má momentálně, ale doufám, že to bude pěkně běžet, momentálně to běží mnohem líp než předtím, takže to je určitě dobré. Plus, teď jsem se zase spawnul někde na ostrově a tamhle je loď. Tak se podíváme na lodičku. Plus, tady je hodně technologických modů, které úplně chyběly v tom minulém modpacku, takže to jsem rád. Taková vtipná věc a velmi rád mám prostě ty technologické mody. Hlavně kvůli tomu, že nemusím potom ani hnout prstem, abych měl prostě třeba 4 miliony diamantů. Ale jo, máme tady prostě Buildcraft, Industrialcraft, všechny tyhle mody. Máme tu i Galacticraft, takže to je pěkný, pár dimenzionálních modů. Já si tady jenom natěším pár kusů toho. Kamení, ještě si zapnu. Ne, co jsem to udělal? No, to jsem fakt nechtěl. Dobrý, to bylo děsivé. Tak, já si tohle vyndám z ruky, to je strašný. Tady hoří ve vodě zombík, tak to je pěkné. A potřebujeme si udělat crafting table, takže si uděláme crafting table pěkně. Takhle a potřebujeme hlavně, nejdřív potřebujeme, bože můj, já už jsem zapomněl, jak se to craftí. Krumpáč potřebuju meč. Do prkna, zombík už tady je, hele. Nemůže sem vlastně jít, on by skouřil. Dobře ti tak, zombíku, dobře ti tak. Byl bych taky rád, kdyby se mu to nahřoval do ucha, protože to je nepříjemný. Tak. Proč nehoříš? Aha, už hoříš, dobrý. Tak pojď. Dead. Nádhera, podíváme se na tu loď, protože tady by měl být nějaký poklad. Tak, tady vidíme, že máme skeletona. Tomu se věnovat nebudu, protože by mě akorát zabil. Potřebujeme najít nějakou čestu, tady by někde měly být česty, což je dobrý, ale já nevím, kde přesně se nachází. Možná tady za tím trámem budou nějak. Ježiš, ta loď je obrovská, to si děláš srandu. Možná tohle byla původně česta, já nevím, to je nějaký divný. Jako, byl bych rád, kdyby tady byla aspoň jedna česta, jenže to tady asi není. Zase se to tak divně buglo do země, což je zvláštní. To myslím, že se stalo i v minulý sérii, když jsme narazili na loď. Samozřejmě skeleton už je v plném zdraví, ten už se nedusí, takže na mě začíná střílet. Takže na to já asi kašlu, já prostě půjdu někam jinam. Chtěl bych najít nějaký pěkný biom, dámy a pánové. Fakt bych chtěl najít něco pěkného, ale zatím asi jenom postavíme nějaký základní, tady dřevo si vytěžíme a... Zkusím se nějak porozhlídnout, to je asi tak cíl první epizody, prostě se porozhlídnout kolem. Jinak já nevím, dámy a pánové, jestli jsem vám poděkoval za 1200 odběratel, protože už to je asi týden, co mám 1200 odběratel, takže za to vám děkuji. Velice pěkné, very cool, thank you very much. Takže to je dobré. Jako, nevím, kde dostaneme 2000, možná to bude 5 let s mým tempem, že jo? Když natáčím videa tak zácně. No, jako dámy a pánové, teď budu natáčet častěji, protože koronavirus, že jo? Ale jako doteď jsem prostě měl každý den strašně dlouhou školu a hele, tohle je pěkný biom. A prostě jsem na to neměl čas. Jo, další věc, dámy a pánové, tohle jsem ještě nezmínil.
teď tady máme Harvestcraft, jo, jako v minulý sérii, a jako ani nevím upřímně, proč jsem ho sem nainstaloval, protože já ten moc celkem nenávidím. A to z toho důvodu, že všechny jídla jsou strašně složitý k získání. A v podstatě prvních 10-20 epizod budeme prostě konstantně hladovět. Protože ty jídla jsou tu prostě tak drahý, že se to prostě... Jasně, a já mám zase plný inventář, takže jo, já si tady prostě budu nechávat waypointy s chestama někde po cestě. Protože takhle se to opravdu nedá. Kamení si samozřejmě vemu sebou. Tady si nechám všechno to jídlo a já si pro něj potom dojdu, dám si tady waypoint. Jo, jinak dámy a pánové, skvělá věc, v téhle sérii není teleportace, nemám zaplý cheaty, což znamená, že prostě nemůžu se teleportovat po mapě. Což znamená, že budeme muset používat mod jménem Waystones. Tak. Budeme muset používat mod jménem Waystones, což v podstatě jsou takový kameny, které najdete po světě různě. A v těch, v podstatě vy na ně kliknete pravým. A jak si vám to začne... v podstatě vám to umožní se k těm kamenům teleportovat. Takže to je pěkné. V podstatě to prostě funguje jako, pokud jste hráli Zaklínače trojku, tak rozcestníky. Zaklínače trojce jak jsou, tak prostě to stejný, akorát v Minecraftu. Takže není zase tak extrémně složitý prostě přemísťovat se po celém světě, ale nemůžete dělat to, že si prostě dáte na nějaký místo jenom tak waypoint a potom se tam jenom tak teleportnete, když se nudíte. Takže to je určitě jedno pozitivum toho, jak jsem změnil ten modpack. Protože jako předtím já jsem tady měl Railcraft, ale nemělo vůbec žádný smysl, abych ho používal. A to z toho důvodu, že... prostě teleportace je lepší než jakýkoliv dopravní prostředek, jo. Takže já v podstatě teď mám důvod k tomu si pěkně nafarmit a postavit si železniční síť. Hele, satanistický nějaký věc. Štít, abych mohl, jo, vesnice, už jsem se bál, že se negenerují. K tomu, abych mohl prostě se rychle přemysťovat po světě. Takže dámy a pánové, tady je meteorit. A to je skvělé, poněvadž kolem něj bývají orejčka a uvnitř toho meteoritu bývá česta. On je naštěstí vedle vesničky, ve který by měl být Waystone, takže to je dobré. Já si tady jenom natěžím pár toho kopru, protože myslím, že se z toho dá vytěžit, vycraftit krumbáč. Takže to bych byl velmi vděčný, kdybych se mohl vycraftit krumbáč. Jinak problém, začíná být noc, že... problém, z toho důvodu, že prostě jako příšerný, že jo, na hard. Já ani nevím, jestli hraju na hard. Hraju? Ne, tak si to lokneme na hard. A to je dobrý. Co uděláme? Kráva tady stojí, ty se zatím nevšímám. Potřebujeme uhlí, který tady je. Samozřejmě tady, jak je more mobs, more creatures, tak tady je, jak se to jmenuje, kachna. Takže to je pěkné. V podstatě, abyste pochopili ten rozdíl mezi tímhle modpackem a tím předchozím, tak tenhle je prostě... vycházel jsem ze zkušeností z toho minulého modpacku, když jsem ho skládal znova. Z toho důvodu, že prostě ten minulý se lagoval hodně, byl strašně náročný. Ten biome bundle jako... je to pěkný na pohled, že ty světy vypadají jako kdyby byly udělaný uměle, ale... je to problém, když prostě si chcete postavit normální baráček a chcete prostě jenom žít v Minecraftu, tak potom je velmi složitý normálně tam postavit baráček, protože jako ty stromy nemůžete vytěžit, protože měří 90 metrů, jo, jako dostat se přes jezero je peklo, protože měří 90 metrů a je to prostě složitý. Takže já jsem si místo toho jsem dal biomes o plenty a jsem s tím mnohem spokojenější. Navíc ono to běží mnohem líp než ten biome bundle, nevím proč. Protože já jsem minule říkal, že ten biome bundle by měl běžet velmi dobře. Z toho důvodu, že nepřidává žádný nový bloky, ale evidentně kvůli tomu, že všechny prostě věci jsou tak obrovský, tak se to prostě laguje, no. Takže to je dobré, to je velice dobré. Tak, máme hodně okouglů, takže já se vyrazím k vesničce tady. Akorát bych potřeboval... jo, tady jsou dvě vesnice vedle sebe. Jedna je tam, a jedna by měla být někde tamhle. Dobře, já se vydám asi nejdřív tady k téhle vesničce, protože je blíž. A protože opravdu potřebuju barák. A vidím, že tady je sopka?
Byl nějaký meteorit, já nevím, co to je. Tohle ne, to nebudu mít v ruce, to fakt se nedá. Ono se to pak strašně laguje, když to máte v ruce, ty torčky, když svítí. Tak, instantně mi to zvýšilo FPS o asi 60, takže to mám radost. Tak, jsme tady ve vesničce. Dobře, podíváme se tady, samozřejmě beru všechno, co vidím na cestě k jídlu, protože s jídlem bude problém za chvilku. No tady jsou jen dva baráky, no. No nejsou, nice, to je taková ujezírka, vesnička. A tady je ten Waystone, o kterým jsem mluvil, to je prostě takováhle věc. A ono to náhodně generuje i názvy těch vesnic, jo, takže já jenom přijdu a udělám tohle. A máme aktivovaný Waystone, což znamená, že sem se teď už můžeme teleportovat. Tak, mohl bych se podívat do té druhé vesničky, protože tady fakt nic není. Kromě vesničanů, který vypadají zajímavě, co je tohle? Villager Alchemist, no, tak to je dobrý, jako... Dát 11 emeraldů za Potion of Weakness, tak to ti do... tak to můžeš jít do prdele, kamaráde, jako... Potion of Weakness... Za kolik? Za 11 emeraldů? No to ne. Dobře, tady si jenom rychle vezmeme všechno jídlo, co tady vidím. Já byl bych rád, kdyby pan zombík neotravoval, děkuju. No ne, děkuju, ty nám mě stejně budeš otravovat, že jo, tak umřeš. Tak vidím tady Endermana, toho zatím nepotřebuju. Jak jsem říkal, já budu potřebovat ty svitky z těch Enderperil až později. A jestli je něco, co fakt nechci, tak je teď bezdůvodně... Doslova jsem právě chtěl říct, že nechci bezdůvodně umřít, no. Jak daleko jsem? Kde jsem umřel? Já to nevidím na mapě, počkej, kde to je, tamhle. 300 metrů, dobře dámy pánové, dobře, dobře. Dobře, jako já už jsem skoro tam, ale byl bych jako fakt rád, kdyby mě nezabili po cestě moby, takže to bych měl... Opravdu rád, no jasně, že tam stojíte, kamarádi, jasně, že tam stojíte. Hele, tebe schodím do lávy, jestli mě budeš srát, jo? Pozor, pozor na mě, podívej na mě, jak kombo. No, seš hřití, kamarádi. Cipni. Dobře, kamarádi, můžete jakoby... Jo, jo. Tyjo, já mám radost, tohle je fakt skvělý. A jak mám teď získat ty itemy, jako no? Do prkna, tohle mě baví. No dobře, tady jsou tři kolem mě, tak jako, pojď sem, jo, tygr, hele, tygře, ahoj, já ti nebudu brát děti, já budu jenom tady stát, jo, dobrý. Nějaký itemy na zemi, že by byly, protože mi věci chybí, nebo ne, nechybí? Asi ne, asi mi nic nechybí, konečně se už dostanu do té vesničky, jo, jako, bože můj, teď jsem se zdržel o tak 10 minut, jenom z toho důvodu. Že prostě stupidní tygři, fakt jako, mě zabili, dvakrát po sobě. Dobře, Waystone, děkuju. Tato vesnička se mi líbí. Tahle vesnička se mi líbí, dámy pánové, tohle je hezká vesnička. Na pěkném místě a má tu pěkně baráčky a je tady les, takže to je úplně krásné. Já bych si tady někde postavil, ne, postavil bych si čestu tady někde v baráčku, ale... Ale jak si inženýři, architekti asi nevěděli, jako nevěděli, co dělají. Jo, jinak dámy a pánové, omlouvám se, pokud jsem jakoby s ním nějaký trošku utlumený, já nevím čím to je, prostě si přijdu jako je unamený. Nevím proč, pravděpodobně to bude nějaká ebola, nebo já nevím co, ale prostě musím... V podstatě je prostě pro mě složitější teď jako hulákat do toho mikrofonu, takže jak jsem říkal, za to se omlouvám, nemůžu za to, je to stupidní, chtěl bych tady prostě pořádně nadávat jim pavoukům a tygrům, že nemůžu. Tak, vstoupíme dovnitř, samozřejmě tady vesničani mají tmu, to jsou fakt ty kreténi, jako oni si nedokážou prostě postavit normálně svůj barák někde, aby měli torčky, co? To nedokážu, dobře, šestá. Všechno tam narveme, bez lítosti. Tak, a teď si potřebujeme spálit náš krumpáč na železo. Železo vlastně nemám, co? Mám železo, nice. Já už tady běhám tak dlouho, že prostě ani nevím, co dělám. Já tam dám ten krumpáč. Ne, tenhle krumpáč, ne, ten je moc dobrý.
Jo, jako dámy a pánové, já jsem narazil na menší problém, jo, jako ty mraky vypadají dost pekelně, ale já se na to stěžovat nebudu, protože mi to běží na 240 fps, takže to jsem spokojený. To mi vypeklo jenom jeden, no tak to jdi do prdele. Dobře, dámy a pánové, teď už je pěkně ráno. Ovečky. Čestné ovečky. Potřebujeme nějaký zdroj jídla hlavně. Máme brambory. To jako nebudu používat, protože ty jsou úplně k ničemu. Potřebujeme jídlo, takže... potřebujeme se podívat, jaký máme zásoby, já se jenom rychle udělám krumpáč tady. Nádhera. Tak. Krásný, překrásný krumpáč. Tak. A teď potřebujeme se podívat, jaký máme věci. Takže máme brambory, pšenicu, berries, squash, amarant, věci, prostě nějaký peanuty, dobře. Potřebujeme, dobře, řekněme, že si uděláme něco z bell pepper, protože máme tři. Tak, nádhra, co z toho můžeme vycraftit? Takže tady nějaký veggie bait, to nechci. No, rýži nemám, takže to nemůžu. Stok nechci dělat, proč bych dělal stok? Bych mohl vlastně udělat to, no. Ne, to nebudu dělat. Dobře, co tady máme dále? To jsou všechno tak složitý recepty. Potřebuji, ne, to vlastně nemám, já nemám rybu. Salát, to nechci. Dámy a pánové, ono se vám to zdá jednoduchý, jenže je to fakt jako problém, no. Garden soup bych si mohl udělat, ale to je asi moc na mě zandaný, moc drahý. Já budu hladovět normálně. Dobře, dá se, no, pít se to zase nedá. Kolik mi to dá hungru? Půl hungru, co kdybych si dal... Bože můj. Potřebujeme fakt si udělat ty nářadí prostě na to jídlo, jenže to já prostě nemám na to ty věci. Dobře, to zase ještě uděláme tady z těchto těch, si uděláme pěkně sekírku. Krása. Takže. Vydáme se na majestátní cestu za ovcemi, protože potřebuji jak jejich maso, tak jejich vlnu. Takže... O můj bože, to je krásné. Ale to je ovšem překrásné a vidím dobře diamanty. Ježíš, to je krásné. Pěkné. Dobře, jdeme zabíjet. Tak, ovečky, jasně, kritikály, no, pojďte k tatkovi. Já tady potřebuju maso, hele. Pojď, chodící maso, ty jo, potřebuju tě sežrát, děkuju. Tak, máme tři, to stačí na tu věc. Já jsem zapomněl, jak se to jmenuje, postel. No, jasně, že tady bude další tohle. Ono je to trošku iritující, protože ta hra vás jakoby tak pobízí těma všema plodinama, co tu vidíte, na to, abyste se pěkně najedli. Jenže vám... Vám nedochází, že tyho... si pro vás jde stupidní tygr, který vás chce zabít. Kde jsme umřeli? A 335 metrů! Už běžím již 40 let, dámy a pánové, jako... mě to tak štve, když ta hra je prostě zakládla. Dobře, už jsme skoro tady, je tak 40 metrů. Tak tygře, můžeš prosím odejít pryč, já tě nechci vidět, fakt. Ale fakt si mě nasral, bych se přiznal, jako opravdu. Můžeš... On prostě musí stát na tom místě, kde jsem chcípnul. Ty vole, to je kretén, to je fakt debil. Já bych ho normálně sežral. Mě zajímá, jestli sežrat tygra v této hře. To já mám plný inventář těchto věcí a potom to, když bude tygr kolem mě, tak nemůžu vzít svoje. Dobře. Co mi to vyšlo do inventáře? Děláš si srandu, ještě mám místo navíc. Ty jo, já jsem dobrý, dobře. Už ho slyším, jak se na mě plíží, hajzl. Takže jsme zpět, já jsem úplně zapomněl, co jsem vůbec chtěl udělat, když jsem chcípl. Takže já tady vemu pěkně iron. Iron se vždy hodí. Pokud ho nemáte 20 000, že?
Tak, hele, jako ani se na mě nedívej, jo. Ani se na mě nedívej, tygře. Jako, pět hápek v prdeli, jako, mě to tak baví. Já bych se rád vyfotografoval na thumbnail, jenže... On to nemá rád. Jo. Ty to nemáš rád, co, když tě někdo fotí, ha? Hele, jako já nechci zase umřít, jo? Byl bych jako, já nevím... Jo, tady. Thumbnail. Krásné, jak vlízá do houští. Při akci jsem vyfotil tygra, stálo mě to 7 životů, ale to nevadí. Tak. Jsem zase zpět doma, děti. Moje dceruška jménem Pec mě přivítala domů. Tak, kde mám iron? Nemám ho. No, to je dobrý. Potřebujeme jídlo, ale já ho nemám. Takže jsem mrtvej. A prší. Ach jo. Asi je příhodný čas na to, abych si protřídil inventář a udělal torče, protože torče... Jestli je něco, co vám ulehčí život, když je jako tma, tak je to torčka. Torčka, dáme pánové, kdybyste věděli, jak torčka je užitečná věc. Krásné. Podívejte na to. Pořád je tu tma jak v prdeli, ale to nevadí. To nevadí, já jsem spokojen. Dobře, máme jídlo. Kolik mi to dá? No jasně, že by to dá jenom jeden. To je jako meloun. Ach jo, já si prostě už potřebuju udělat ty smoothies. Akorát na to potřebuju najít sníh a meloun. Dobře, hodím tam půlku brambor. By se mi pěkně vypekly. A potřebujeme sehnat nějaký dřevo navíc. Bylo by příhodné, abych si sehnal nějaký backpack, jo. Vlastně, co to sakra dělám? Vždyť už hraju tak hodinu, já jsem úplně debil. Teď jsem si uvědomil, že jsem teprve v první epizodě. Dobře, dámy a pánové, doufám, že se vám první epizoda líbila. V příštím díle se pokusím, jak jsem už asi zmínil, pokusím se získat backpack, protože mi to enormně ulehčí práci. A protože budu moct pořádně cestovat a najít nějaký pěkný místo, kde se usídlíme. A myslím, že do 5 epizod bychom mohli už mít jako místo na barák, takže to bych byl velmi spokojen. Nicméně, jak jsem říkal, pokud jste noví a chcete vidět víc podobné tvorby, hoďte ten sub jak vždy. A jo, jako lajky, všechny komentáře mi hodně pomáhají, takže jo, jak jsem říkal, mějte se pěkně.